Ahoj, já jsem Bára a na Technické univerzitě v Liberci studuju učitelství pro první stupeň. Armáda mě vždycky lákala, baví mě střílet, hýbat se, takže to DVCčko byla pro mě jasná volba a těším se, že se tam naučím zase nějaké nové věci, které podle mě využiju i v běžném životě. Navíc univerzita pro nás otevřela předmět aktivní záloha, takže za tohle cvičení můžu získat i nějaké kredity, což je poměrně pro studentský život příjemné. Ahoj, já jsem Kristýna, je mi 22 let a studuji speciální pedagogiku na Technické univerzitě. Na dobrovolné vojenské cvičení jsem se přihlásila, protože ráda vystupuji ze své komfortní zóny, zkoumám své hranice a ráda bych se zdokonalila po své fyzické stránce a zodolnila po své psychické stránce. Těším se na všechny výzvy, které mě na cvičení budou čekat a obávám se trochu hodu granátem. Tak tohle byla naše příprava. A pokud si i ty chceš otestovat svoje hranice, tak je DVCčko dobrá volba. Tak ahoj! Ahoj!